Takže ahoj, vítám vás u svého prvního let's playe a půjdeme, jezu, promiňte tlaky, a půjdeme natěžit dřevo, natěžíme dřevo, jeda, už máme dřevo, a další kostičky jsou prostě nejno, kostičky, jaj, kostičky, všude kostičky. Kostičky. Hele, víte se, kostičko. Uděláme si crafting table, jo. Crafting table, prostě takhle, jo, vycraftíme crafting table. Jo, tady vlk, ne, promiň, nech mě. Jo, tady jdem někam dělat crafting table, jo. Tady dáme crafting table. Uděláme si tyčky, jo, takhle tyčky, takhle sekeru si uděláme, dřevěnou sekeru a půjdeme těžit dřevo, tady takhle ten strom nad tím, jo, takhle, protože kostičky jsou prostě nej. No, čarovný svět kostiček, kostičky, jo, máme dřevo, kostičky, všude kostičky, dělejte, palite kostičky, kostičky, ne, to není kostička, je to kostička, já nechci to kostičku, tady jsou kostičky, dělejte kostičky. Kostička padá, další kostička, kde je můj crafting table? Tady je můj crafting table, takže uděláme si crumpáček. Máme rádi crumpáček, uděláme si dřevěný crumpáček, jo, tady, takhle, tady, zavři se. Cumpáček, uděláme si cumpáček, máme cumpáček a vytěžíme si crafting table, aby jsme zase měli víc kostiček. A běžíme tady někam, tady tráva, dáme si vít, uděláme se, zvídujeme se a budeme poslouchat Hypno a Smeka, co má křivý zuby. Hypno, ovečky, když si vykraftíme meč, takhle mečko, takhle dáme prostě na sebe, jo, prostě takhle. Prostě jen nesekej si, more. Ti dám, že se budeš sekat. Tady Wooden Sword, jo, tam napsaný dole. A zabijeme ovičku, ovečko, promiň. Další ovečka, i černá ovečka, cikoní, pojď, more, noku. Ovečky, všude jsou ovečky, černý, bílý, všechny barevný, hnědý. Ovečky, máme na postel, tak vytěžíme tohle, to zase, další kostičko, kytko. Vezmeš si mě, ovečko? Chcípni, mare, a ty tady budeš se koukat dýkřivě. Co se bojím, chobotnice, more, nechte mě. A pomoc. Chobotnice, ne. Chobotnice. Kaktus, všude kaktus, zelený penis kaktus. Je bereme kaktus, pojď sem kaktus, bracho. Jinak kaktus, pojď sem. Ti dám, že mě tady bude žít kaktus. Pojď sem kaktus, more. Jdem těžit písek, aby jsme mohli vykraftit sklo. Písek. Zasude písek, more, písek. No, jdeme dál. Skyblock písek. Och no, to chci, spadni, more. Ne, ty by si spadl na mě, ty jsi zmrt. Jdeme dál. Tady je víc, další víc. Dáme si, to je nějaká kvalitka, určitě, vzali jsme víc. Ty piču, nakopodaš, hej? To ti rozbiju, more. Hlina písek, a řeka, ten se umej, nechá se umej. Jdem kopat kamen, hlino, uhni. Kamen, hej. A tady si někde zasadíme svůj vít a uděláme si svůj vít house a budeme poslouchat Hypno a Archety 51. Hlina, uli, mare, uli, pojď sem, uli.
Uli. Všude Uli, pojď sem. Echt, černý Uli, rasismus. Bílý mrtky, všechny schoříte v pekle. Těžíme, Uli, další Uli, je to já Uli, ty vole, ty jsi nakrásný žovek, so černý. More digi, ty nako, tady. Pojď sem Uli. Uli. Všude Uli. Uli, další Uli. Uli, všude Uli. Už není Uli. No, jdeme dál. Jdeme něco najít, něco, co má svek. Kde lagy, všude lagy, Nechci lagy, nechci. Neumím anglicky, musím dát do česky. Kde je čeština, more? Nastavení grafiky. Všechny méně, minimálně, častice, nechci častice. Já ten zvuk musím stlumit, ty vole zvuky, more. Ti dámy. Dělej. Vypnu to, jak tě vypnu, Vypnu, No stačí, všechno jsme vypli. A už jsou menší lagy, pryč, nachuj lagy. Au, spadl jsem, Já mám první level, to je hustý level, jdeme těžit. More, těžit. No, čtíš se krajinu, no proto, more. Čítám, že se nebudeš načítat, ty dělino jedno. Kde je kameny, Uli, všechno, hnědá tráva, hnědej víc, vytěžíme hnědej víc. Kde je hnědej víc? Nemám hnědej víc, to prdele, já chci víc, tady zbaky rozbitý. Víc, to taky není víc, to je na hovno. Já chci víc, kde je víc, zvolíme se se Smackem. Z Archety 51, more, Igor, more, 8087X. Víc, máme další víc, spadni víde. Víc, všude je tady víc, skočíme se opět se zvídujem. Budem drogovat. Víc, more, všude víc. Tady uděláme domeček, položíme crafting table, more, ty vole, strom normálně, no strom na kopci, ty pičo, to je svak. Dýně, ne, pojďme do jeskyně. A tady budeme mít svak, tady budeme bydlet. Já se tady líbí. Crafting table. Jo, zapískujeme to tady, aby nám tady nebyla voda. Ale písek. Odvodníme to, jakože jsem to odvodil teda. Jo, teď tady vytěžím tohleto, takhle, jo, prostě voda těžím, jo, dělej, jo. Jsem ale těžit, těžím, těžíme, more, ty vole, to je novno. Těžíme kameny, ty čekání jsme opracujeme, no more, ty vole. Lino, pojď sem, Lino, pojď sem, no tady bude Lino. Neutíkej nikam, já tě zbiju. Těžíme, more, kamen, zde, ticho. Pojď, já vytěžil, že jsme jdem těžit dál. Come on. Všude kameny, more. Tady uděláme si kamenou trochu, teda železo, to na železo, jenom a koup. Tady, more, more, pojď.
pojď se mi, more. No koupy. Uprostřed, tady budu spát, tady ti říkám, jak jenom v noci, já chci spát teď, pracovat jsem, lehni si, on to jdi do piče, chaz dám jinže, dilinu. Na piču tohleto všechno, more. Dík tady, postel ti rozkazuje, kdy můžeš jít spát. No ty vole, co to je? Vycraftíme kameny věci. Kameny nejlepší, vypadni krumpáči. Těžíme. Hej, zalez voda. A nechceme vodu. Zalezi. Ale já chci písek, proč jsem tam dal písek, když tam chci dát trávu? Ty vole, já jsem idiot. Ty vole, more. Ty je návno. Těžíme. Tady to už je hotový, proč to dělám tam, Je to propojím a budu mít tako větší, jako prostě větší, jo. Takhle větší, jo. Schody, more, tady budu taky bydlet. Všude budem bydlet, Všude, more, všude, pojď sem, Lino. Ty taky sem pojď, Lino. Lino, co jsem ti řekl, pojď sem. Ježiš, ty ono se smívá, hej, more. Ono se smívá, tak já to ukončím, tenhle let's play. Tak let's play bude končit, tak ahoj u dalšího let's playe, ahoj.